Tak já třeba dělám bažerovky 18 let. Ona sem chodila, moje sestřenice, tak jsem si řekla, že bych to taky chtěla zkusit. A od té doby mě to, nějak se mě to chytlo a baví mě to. Já jsem začínala v Mikulově a vlastně potom to tam skončilo, tak jsem přestoupila se. Klub mažoretek Valtice už funguje 18 let. A to tak založila ho moje mamka, ještě tady s jednou paní z Valtic, a tak nějak si řekli, líbilo se jim to, řekli, že to zkusí, a od té doby to tady nějak funguje. Všichni to baví. Máme to rozdělené do několika skupin, tou nejmenší jsou školčátka, letos poprvé soutěžili i jako little kadetky, potom máme kadetky, to jsou holky od 8 do 11 let, potom juniorky skupinu, to jsou holky od 12 do 14 let, a nejstarší jsou seniorky, které jsou od 15 let. Máme super vlastně vedoucí, super trenérky, holky celkově jsou úžasné, prostě máme nějaký ten pohyb určitě, takže to do toho taky patří. Hlavně se podíváme po různých městech v České republice. Podívali jsme se do Řecka, podívali jsme se do Itálie, do Chorvatska. Vlastně celou Českou republiku máme proježděnou, takže je to vlastně i trošičku nejenom prostě ten tanec, ale trošku se podíváme i po těch městech a nejsme jenom ve Valticích. Trénujeme tady v základní škole ve Valticích tělocvičně a víceméně to vychází dvakrát 2 hodiny týdně. Já jsem to viděla ve školce u mých kamarádek a strašně se mi to líbilo, jak točí tou hůlkou, tak jsem se to chtěla taky naučit. Já jsem se šla podívat do mažoretek na moji sestřenici, jakože jak to dělá, a já jsem to chtěla taky zkusit, a tak jsem si hned paličku oblíbila a šla jsem se hned zapsat. Holky můžou přijít do skvělého kolektivu. Všechny holky se tady mají mezi sebou rádi, je to opravdu zábava, ale samozřejmě také dřina. Jo, nic tady není zadarmo, musí opravdu hodně makat, ale potom ty zážitky na těch soustředěních a těch soutěžích stojí opravdu za to. Tak tahle je z Prahy, z mistrovství světa letošní, a tahle je z Chorvatska z letoska. A co ty? Já mám... Karviné. Největší úspěchy jsou určitě ty na mistrovství světa. Z těch jsou takové ty největší, nejlepší pocity. Ale jinak určitě teda Řecko, to bylo teda úžasné. Chorvatsko letos. Jedeme tam teda letos znovu, protože se nám tam fakt tak líbilo, že si to chceme zopakovat. Tak samozřejmě ještě dobré úspěchy jsou i ty republikové, kde teda se snažíme sbírat ty nejcennější kovy. Zatím letos nám to celkem vyšlo. A na tom mistrovství světa, i když se třeba neumístíme na medailových pozicích, taky tak jsme prostě třeba letos se seniorkama v top 6, takže i tak je to dobré umístění. Tak holky, které máte zájem něco dělat, tak neseďte jenom doma a přijďte za námi 23. září do základní školy ve Valticích, do tělocvičny. Můžete se zapsat mezi nás a zažít spoustu zajímavých věcí a zážitků a pobavit se.